Evropská komise v jednom ze svých strategických dokumentů říká, že pokud chce člověk vykonávat své občanství, své evropské občanství skutečně aktivně a autenticky, tak k tomu potřebuje jistou sadu digitálních kompetencí. Říkám, ty digitální kompetence nejsou fixovány na to, že bychom museli umět špičkově programovat nebo vyvíjet software nebo něco takového, a jsou spojeny s tím, že jsme schopni technologie využívat tak, abychom byli plnohodnotnou součástí společnosti. Václav Havel, když píše tu svoji esej Moc bezmocných, tak neříká, tady jsou lidé, kteří se dobrovolně učinili bezmocnými, ale říká, síla těch lidí je v tom, že dokážou se propojit, že dokážou se aktivovat, že dokážou se lidství a občanství vyjádřit skrze určitou sounáležitost. A digitální kompetence, tak jak je chápe ten rámec digitálních kompetencí pro občany, jak s ním pracujeme v kurzu, na který vás srdečně zvu, tak ten je právě inspirován tímto promyšlením. Inspirován tím, že jsme zváni k tomu, abychom dokázali využívat technologie k tomu, abychom dokázali být aktivními občany, abychom si dokázali zjišťovat informace, abychom si dokázali ověřovat, abychom dokázali vytvářet nové informace, nové kulturní statky, abychom byli schopni pracovat na své informační bezpečnosti, abychom prostřednictvím technologií dokázali řešit nejrůznější problémy, a také abychom spolu dokázali komunikovat a spolupracovat. Ukazuje se totiž, že jeden z velkých rozdílů mezi společností 19. století a společností století 21. je právě ve schopnosti spolupráce. Zatímco v 19. století jsme mohli říct, tady jsou ty velké osobnosti vědy a techniky. Tady je ten člověk, který udělal konkrétní objev v termodynamice, který zkonstruoval konkrétní typ motoru, tak to je něco, co v 21. století udělat nemůžeme. V 21. století nevidíme žádného vynálezce Škody Octavia. To je vždycky obrovský tým lidí, kteří spolu spolupracují. A to pozvání ke spolupráci jako projekt nějakého společného a autentického lidství, to je vlastně jako něco, co se v tom rámci BigCom, v tom rámci, evropském rámci digitálních kompetencí pro občany objevuje. Ten kurz, tak jak je poskládán jako promýšlení, ovšem spojené jako s hlubokou praxí a aktivitou nad tím, jak se stát plnohodnotným občanem evropského prostoru, tím občanem aktivním, tím občanem velmi rychlým, schopným člověkem, který je ochotný přijmout zodpovědnost za společnost, ve které žije. To znamená, bych vás moc chtěl pozvat ke studiu toho kurzu, protože vytváří jakousi strukturu nové promyšlenosti,